Dneska si horkou vanu a kafe s mlíkem, nohy na stůl dám. Krásný, dobrý den. My vás vítáme u dalšího natáčení našeho podcastu Jak přežít den s touto ženou. Ano. A tímto rozhovorem bych ukončila to, že mám strašnou migrénu, jak svíně, nebo jak cip, jak říká, jo? Ale jdeme na to. Vy se strašně smát. Ne, jdeme na to. Sorry. Tak dost. Dost princezno, jo, ale. Dobré. A nebo? A teda na slow motion, a jakože koukáme na horor, a pak to... Jo? A hned něco rozlíte. To máš třeba vlasy tvoje, to nejsou moje. To jsou tvoje? Ne, to jsou tvoje, kámo! To je tvůj čelý vlas. Vlasaný. Tady mě dopadá, co tam je. Co mi řekl ten? Pí... omlouvám se všem, sorry, znovu akci. Můžeš. Ty vole, to si rychlej. Paně, teplá voda. Čekaj, pár mi ruka. To teče. Ale ty to konečně byl dobrý záběr a ty ho posereš. Tak můžu se probudit. Takže my vás vítáme u dalšího podcastu. Ty jsme chrát zkoupili. Teče. Dneska si horkou vanu. Dobrý den, vítáme vás u večerního podcastu. Tak co je to tu? Počkej, já mám vlasy. To je docela těžký tady to, profese. Že? Je, úplně. Akce. Juhuu, šťastný nový rok! Tak jo, tak to naberu. Co nám povíte tak, Marko Šurečku? Já vás zdravím dneska. Je to velmi náročný den, protože včera byl opět náročný den a zítra bude zase náročný den. Takže to je vše, co vám chci říct, přátelé. Děkujeme. Jak mrtvola. Ne, to tam nemůžeš dělat. Super. Díky, čau. Děkujeme. Zdenko. Uzdeníčky na hořavý plata. Já si horkou vanu a kafe.